Koukám. Tentokrát jsem to zvládl. Na poprvé mimořádně. Občané, dámy a pánové, zahajuji 13. zasedání zastupitelstva města Teplic, na kterém vás všichni vítám. Rád bych vás informoval, že zasedání zastupitelstva probíhá přímým přenosem prostřednictvím webu města. Konstatuji, že podle prezenční listiny je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva, protože dnešní zasedání usnáším schopné. Dále konstatuji, že proti zápisu z minulého zasedání zastupitelstva města podal člen zastupitelstva města Zdeněk Bergman námitku, ta bude řešena v bodě 1. dnešního programu. Má někdo připomínky? Doktore, prosím. Já jsem značku technickou vám. Technickou, dobře. Vážený pane primátore, vážení zastupitelé, jako dojem tohoto shromáždění si dovoluji zařadit na pořad dnešního jednání tento bod. Udělení čestného občanství statutárního města Teplice panu Jaroslavu Kuberovi u příležitosti jeho 70. narození, a to jako první bod jednání dnešního programu. Jaroslav Kubera jako nejdéle sloužící primátor bez pochyby splňuje podmínku paragrafu 36 odstavec 1 zákona 128 z roku 2000 sbírky zákonů o obcích, totiž, že čestné občanství obce se uděluje za zásluhy o rozvoj obce. Činím tak u příležitosti jeho významného životního jubilea, které bude slavit příští týden ve čtvrtek, jednak u příležitosti posledního mandátu, tak jak sám prohlásil, v tomto zastupitelství. Rád bych ho tak jako počínající devadesátník přivítal v klubu počínajících osmdesátníků. Vyzývám vás tedy k podpoře zařazení tohoto bodu a následně
v hlasování pro udělení tohoto čestného občanství. Děkuji vám. Já děkuji panu doktoru Ševčíkovi, pan Mráček. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych navrhl změnu programu, a to je podle stávajícího pořadí a číslování vyškrtnutí bodu 17, návrh cyklostezky, a to z toho důvodu, že bod už dvakrát prošel zastupitelstvem, je k tomu platné usnesení z 29. dubna minulého roku, to znamená, máme schválenou trasu cyklostezky, na kterém se shodlo 16 členů zastupitelstva města, a zdá se mi tedy zbytné o tom opakovaně hlasovat. Děkuji. Děkuji, tak to byly dva návrhy, já mám technicky k tomu prvnímu návrhu, byť mě velmi těžší, ale my když dáme první bod, tak musíme všechny body přesčíslovat, což by v organizačním mohlo způsobit, a nevím, jak se s tím vypořádat, buď to zařadit jako poslední bod, to by bylo, jestli pan doktor by souhlasil, protože jinak musíme všechny body a máme celý program úplně odházený. Hned za první bod 1A by nešlo? 1A neumíme, to by pan ředitel Bergman napadl zastupitelstvo, že jsme něco nedržili. Pak mě nezbývá, než souhlasit. Děkuji. Tak, děkuji. Takže poslední bod. Takže máme dvě hlasování. První bod je návrh pana doktora Ševčíka, udělení čestného občanství jako bod. Já už jsem ale dávil hlasování, Pepo, jako prosím. Ne, k tomu bodu, co řekl pan Mráček, mě by zajímalo, jestli předkladatel umí jako tohle vyhodnotit, ještě než ten bod, jak si budeme hlasovat jeho vyřazení z programu. Jestli to, co je předkládáno, je opravdu to, co říká pan Mráček. To já teď neumím takhle z místa říct. Vznesl jsem návrh. Ne, není. Dobrý. Takže já teď zahajuji hlasování o tom, že posledním bodem číslo před dotazy číslo, vlastně bude to pod 29, protože 20. Jo, 29 a pak přečíslo jenom ten jeden, to budou dotazy 30. Takže zahajuji hlasování pozdělce, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji. A pak je hlasování o vyřazení bodu číslo 17 pozdělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Jedenáct, dvanáct, tři, neschváleno. Děkuji. A dostáváme se ke schválení programu jako celku. Pozdělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro dnešní zasedání určuji za ověřovatele zpracovaného zápisu Josefa Bendu a inženýra Josefa Lébra. Zapisovatelkou dnešního jednání určují pracovníci organizačního oddělení magistrátu paní Ivan Pálfy. Dámy a pánové, všichni jste obdrželi předem program. Program jsme odsouhlasili a přistoupíme k volbě tříčlenné návrhové komise. Navrhuji, aby komise zasedala ve složení magistra Dana Šlechtová jako předsedkyně, Dominik Ferry a pan doktor Ševčík. Má někdo jiný návrh? Není mi tomu, tak budeme hlasovat pozdělce. To je za trest, jo. Za trest, dovol navrhnu. To je za to 80. 24.2.2 schváleno. Návrhová komise byla schválena a poprosím členy návrhové komise, aby zasedli k vyhrazenému stolu a zaregistrovali se do hlasovacího zařízení. O návrhu usnesení projednávání budeme hlasovat vždy okamžitě po skončení diskuze. Návrhovou komisi prosím, aby přesné znění navrhovaného usnesení bylo odsouhlaseno, předala písemně zapisovatelce dnešního jednání. Okay.
tam dívám. Já myslel, že ještě přijde, že ještě říkám. To bude, to je Dominika, ne? To je asi daný k dispozici. Dominiku, nemáš Samsung? Telefon. Tak to řekni na háčíte. Tady je nějaký telefon a... To je odposle. Nevíme koho. Tika. Ale způsobil to tady kolega Brnej, jo? Já bych přenosu Tika, neříkala ani legrace. Tak tady zůstane. Tak já se dám, že to je. Pušte mi to. Maminka, prosme maminku. Tak zkuste z ní zavolat na nějaký číslo. Maminka, ideální. Prosím. Máma. On to není zamčený. Není. A je to někdo, kdo mě má uloženýho v seznamu? Tak si zavolej, kdo to dělá. Už si zavolej. Radka Senftová. No, tak to je informace zajímavá. Ona chodila s těma lískama, tak to je nechci. Teď to prasko, Jakube. Tak to dejte dají děvčatům. Jste vyřízený. Děkuji, takže jsme u bodu 1. A já se ptám pana doktora Bergmana, jestli moje ten materiál s dobrou zprávou přijat, nebo jestli chce o tom diskutovat. No, já žádám, aby se ten zápis opravil. Tak by bude zpráv popsáno, co se s ním stará. Zopakuji tady ve stručnosti, o co se jedná. Jsou dva způsoby, jednak je používán na takzvaný e-spis na konstrukci těch, takže ono zapisuje to správně, ale v té elektronické podobě to slovo není. My jsme požádali toho provajera, co to dělá, aby nám tam to slovo dodal. On nám nejprve řekl, že je to stejné, s tím jsme samozřejmě nesouhlasili, tam vám dám jasně za pravdu, vyřazen není stažen, to je evidentní, on tvrdí, že to je stejný. Tak jsme ho požádali, aby nám dal nabídku. No to není tak, že se někam zavolá, opraví se, to se musí dělat s tou firmou, a není to vůbec tak jenom triviální, že se tam zavolá. Takže tam bude připravena ta oprava, pak to bude požádat. Takže až ten dodavatel tam tu možnost zařadí, pak to přesně bude tak. Oprava. Tak to je v pořádku. Děkuji. Takže můžeme hlasovat, bere na vědomí s tím, že věc bude řešena s dodavatelskou firmou programu e-spis. Pozdělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Bod 2 je návrh na odvolání přísedící okresního soudu v Teplicích, kdy o to požádal sám okresní předseda okresního soudu pro pochybnosti, vzhledem k tomu, že to tady píše pan předseda, že je to citlivé, tak to předkládá neúplné verzi, ale je to zjevné přání soudu, abychom odvolali přísedící okresního soudu paní Slatavě. Proč to má někdo k tomu? Nemáme kdo na hlasovat panu Znělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se držel? A jsme u bodu 3, a vy tam na něj nejvěda se, 3 rozpočtová opatření. Děkuji. Já jenom, jestli máte někdo nějaké dotazy, vidíte, že v podstatě většina těchto rozpočtových opatření jsou převody z roku 2016, jsou to akce, které se nestačily dodělat, nebo jsou tam v podstatě zahájené činnosti a budou vydělány letošní. Děkuji pro vaši informace, jak jsem tím krajským zastupitelem, tam tam jako Lenka v říši divu. Krajská rada má kompetenci do 14 miliard korun, teď se pokoušíme jí tu kompetenci nějak omezit. Dívím se, že v minulém zastupitelstvu na to nikdo poukazoval, to je neuvěřitelné. My jsme to... Asi jste poukazovali, věď, ale marně. My zatím taky marně uvidíme. Takže můžeme hlasovat, protože se nikdo se nehlásí. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Já vítám paní Popelkovou. A jsme
bodu 4, paní Kulková. Bod číslo 4. Jedná se o schválení smlouvy o vykoupení pozemků, které bylo schváleno na minulém zastupitelstvu. Jedná se o vykoupení pozemků od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových v ulici Novosedlická. Má někdo připomínku jiný návrh, není-li tomu tak budeme pozdět hlasovat. Kdo je pro, kdo je pro, bod číslo 5 je bezúplatný převod pozemků. No, jedná se o bezúplatný převod pozemků v ulici v lokalitě Jugoslávská. Jedná se o převod je z úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Rada doporučuje tento záměr odsouhlasení. Takže má někdo námitku, jiný návrh? Není tomu, tak budeme hlasovat o pozměňovacím. Kdo je pro, kdo se zdržel? Schváleno. Děkuji, jenom technickou. Pan Hardvika tady má nepřihlášenou, že tu není, ale na začátku jsme to jako omluveno měli, je to tak? Nebyl omluven, ale není tady, mě to zarazilo, že tam není přihlášen. Dobře, takže můžeme pokračovat, ono to nemá vliv. A jsme u bodu číslo 6. Záměr prodeje. Ano, je to žádost o prodej pozemku v ulici Pražská, žádám do pan Aleš Vodíha. Jedná se o pozemek komunikace v ulici Pražská. V tomto případě rada nedoporučuje přijmout záměr prodeje tohoto pozemku. Jedná se o komunikaci. Má někdo jiný návrh, námitku nemá, budeme tedy pozměňovat hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji, od číslo. Ano, pan Poliček, prosím. Co to je přihláška nebo technická dobře? Šestce nebo sedmičce? V tom, co jsme teď odsouhlasili, já bych se jenom chtěl zeptat, jestli s tím návrhovatelem máme domluvený, že bychom třeba prodali ten proužek. Protože tam stejně parkují auta, když tam jedete okolo, tak tam stejně jsou. Tady je to totiž napsaný, tak teď se to neřeklo, takže aby jsme všichni věděli, že... Tohle projednává návrh na zveřejněný záměr byl na pronájem pozemku, který bude ukončen až v Hradě. Dobře, takže to tady nezaznělo, proto jsem chtěl. Paní Žije Technická. Já mám technickou nejvodu, ale Tomáš Hadviga přijede se do mýho podně a odlouvá se. Dobře, děkujeme. A my jsme u bodu číslo 7. A je to také záměr prodeje návrh na spolově. Ano, jedná se o návrh na odkoupení pozemku v ulici Trnavanská. Zde byly dva žadatelé. Rada nedoporučuje prodej, přijmout záměr prodeje těchto pozemků a předkládá věc zastupitelskou prodejní. Děkuji, má někdo jiný návrh? Nikoho nevidí, budeme tedy pozemce hlasovat. Ano. To neschválíme tomu žadateli, jako nesmolím to, protože jich je tam víc a chcem to dát jakoby do dražby, nebo to nechcem vůbec prodávat. Ani do dražby. Záměr byl to neprodávat. Ten jeden žadatel to měl vykousnutý, tam by nám vznikly opravdu ty prostě. Jasně, jako jestli důvodem je, že jich je víc, nebo důvodem je, že vůbec nechcem prodávat. Ne. Takže jdeme, pozdravím se. A to je návrh na vyřazení pozemků části parcel z prodeje. Pardon, rozličky, tak já jsem vrátil, omlouvám se. Návrh na vykoupení stavby bez čísla popisného. Ano, to je
jako předkupním právem nám manželé Kořínkové nabídli k vykoupení zahradní chatku. Je to zahradní chatka v zahrádkářské kolonii na Haldách. Rada nedoporučuje vykoupení této chatky. My jsme to museli koupit prakticky všechny, aby to mělo nějaký smysl. Ostatní jsou všechny v soukromém vlastnictví. Na pozemky mají nájemní smlouvu jako zahrádkářský svaz. Jiný návrh není, tomu tak budeme hlasovat pozměnce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Ano, taky ještě se to zpěšilo. 26 má schváleno. Děkuju. A devítka je návrh na vyřazení pozemků z prodeje. Ano, jedná se o pozemky, které byly nabízeny již několik let v ulici Frání Šránka. Na to dlouhodobě nikdo nejeví zájem, aby si tyto pozemky koupil. Důvodem je to vodovodní řád, který by musel někdo přeložit, aby tam ty stavby mohl postavit. Takže z tohoto důvodu ráda doporučuje vyřadit tyto pozemky z dražby. Děkuji. Má někdo jiný návrh na výtku? Není-li tomu, tak budeme hlasovat pozměnce. Děkuji. I bod číslo 10 se týká vyřazení prodeje. No, jedná se o dva pozemky v ulici Potoční. To jsou tam již 9 let prodeji. Za tu dobu se nikdo neobjevil, kdo by si tyto pozemky chtěl koupit. A s tím, že v minulosti se vykoupily ty pozemky okolo, by bylo možno uvažováno o tom přičlenění k těm pozemkům, které město vykoupilo v budoucnu s nějakým tím záměrem, který by tam mělo. Z tohoto důvodu ráda doporučuje vyřadit z prodeje v volném prodeji dražby. Námitku nevidím, takže budeme hlasovat pozměnce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? 26, kdo má schváleno. A jsme u bodu 11, opět je to návrh na vyřazení pozemků z prodeje. Jedná se o pozemek v ulici Východní, to je taková prohlouka, kterou do dneška též nikdo neprojevil záměr, nebo důvodem je pravděpodobně to, musí být zřízené věcné břemeno a tudíž by nebylo možno ten pozemek odplatit, takže těm posledním nemovitostem opravdu není, na ní nemají zájem. Takže rada doporučuje z tohoto důvodu vyřadit tento pozemek také z prodeje. Jiný návrh nevidí, budeme tedy hlasovat pozměnce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? 25, mám schváleno. A posledním návrhem je bod číslo 12, také návrh na vyřazení parcel 154-155. Jedná se o dvě parcele z katastrálního území Sobědrové v ulici Zahrádky. Jsou to nepřístupné pozemky, které má v užívání, no nevnímá na to nájemní smlouvu, ale z finančních prostředků si nemůže tyto pozemky zatím koupit. A pozemky jsou tam už od roku 2009 a rada doporučuje vyřadit prodej. V případě, že pan nájemní bude mít dostatek tak si těch finančních prostředků, tak si pro ně přijde požádá o ty pozemky jako odkoupení. Děkuji. Námitku nevidím, budeme hlasovat pozměnce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? 26, kdo má schváleno. A bod číslo 13 už se týká žádosti o prominutí a vrácení poplatků. Paní Budešová. Ano, tento případ jsme tady ještě jednou měli, zastupitelstvo odmítlo. Rada opět doporučuje trvat na svém usnesení, nevracet již jednou uhrazené poplatky z prodlení. Ano, vážená. Dobré odpoledne všem občanům i čestným. Já jsem nechtěl napadnout tady to rozhodnutí do té návrh hrabě, ale chtěl bych se zeptat tu sociální stránku věci. Asi jste četli, co tam je napsáno. Ty poplatky všechny byly uhrazeny a de facto se jedná o exekuci, která narostla neuměrnou měrou.
A ještě mi tam teda zaujalo to, že ta dáma je v invalidním důchodu a ta suma pro ní může být nebezpečná. Já se ptám, jestli teda trváme na tom zaplacení z principu a z toho, aby nevznikl nebezpečný precedens, čemu rozumím. Ano, nechce vrátit, rozumím. Ale jestli teda nemůžeme se zachovat nějak sociálně, jestli to bylo nebezpečné pro další rozhodování, protože ten případ teda je docela drastický. Jo? Ona za to fakt nemůže, ta žena, celá evidentně. Ale rozumím tomu, že právo vypadá jinak. Tak se chci zeptat, jestli rada rozhodla z toho důvodu, že to mohlo být nebezpečné potenciálně, anebo jestli prostě trvá na tom, že účastní to toho rozhodlo o té sankci. Ten sociální aspekt, která je hrozivý, musím říct, jo, ta exekuce narostla ze 40 tisíc na tu sumu, která je smrtelná a... To jsou ty kanály v těch letech. Rozumím tomu. Ona měla vůli, jestli to někdo četl, ona měla vůli to řešit a zaplatila to, ačkoliv se do té situace dostala ne vlastní vinou. A samozřejmě penále narostly, takže prostě to nejde zaplatit. Pro něj ho zaplatila, ale půjčila si na to od manžela, manžel je elektrikář, ona je v invalidním důchodu, tak se jenom ptám, jestli nemůžeme udělat krok stranou, ale ptám se na to. Ale protinávrh to není. Ne, není protinávrh. Chci jenom vysvětlit, jestli nejsme schopni ustoupit v tomto konkrétním případě a rozumím tomu, že ne. Vůbec nechci napadat rozhodnutí rady ani nechci dát protinávrh. Jenom chci upozornit na ten případ. Děkuji, takže návrh nepadl, takže platí návrh, který... Ale já si to odpověděl. Dáte protinávrh, tak protinávrh je v podstatě je odpustit ve výši 279,6. Vrátit. Je musí odpustit a vrátit, takže vrátit. Poplatky z prodlení ve výši 279,6380. Proč ne? Já bych ten návrh podal, kdybych dostal to vysvětlení. Já bych chtěl vysvětlit, proč to neuděláme a potom bych podal protinávrh případně. Ale to vysvětlení je velmi jednoduché. Ta současná situace, kdy se ta zodpovědnost lidí ještě více zmenšuje tím, co se teď chystá, že budou mít daleko volnější. Je pravda to, že někdy narostly ty úroky do vysokých částek, ale když jsem se teď nedávno dozvěděl, nebudu ty podniky jmenovat, kolik je počet vícenásobných exekucí, jenom ve dvou velmi známých podnicích, kde jsou nadprůměrné platy, tak mě to vyděsilo. Situace je taková, že my se ani nesmíme dozvědět, kolik zaměstnanců magistrátu má vícenásobné exekuce, ani kolik městských policistů, že to je informace, která má na sobě mlčenlivost. Je to naprosto děsivé. Představte si jenom fiktivně, obecně, strážníka, který má na sobě pět exekucí, jak asi bude přísný a bude na všechny pokutové roky dávat lísteček a podobně. To může být kdokoliv, pracovník nějakého odboru. Takže tam je to je to rozhodnutí o tom, jestli budeme spíše podporovat tu odpovědnost lidí. Víte, že útočí denně z každého televizního kanálu, útočí další a další bez navýšení a bezvadný to je. No a bezvadný to není. Ještě se dočkáme té hypotékové bubliny. Všichni si nabrali, nakoupili v domnění, že ten úžasný barák, co postavili potom prodají a splatí hypotéku, ze zavou se potáží, protože kupce to nezajímá. Takže my jsme spíš proto vychovávat lidí k zodpovědnosti, a ne k nezodpovědnosti, to je všechno. Ale že protože nepadl žádný návrh, nebo padl, nepak nesel se hlas. My jsme tady v několika desítkách případů už v tomhle zastupitelstvu v podstatě odpouštili poplatky z prodlení těm dlužníkům, kteří zaplatili dlužnou částku, zaplatili veškeré soudní poplatky, veškeré náklady za právní zastoupení, tak těm potom jsme odpustili poplatky z prodlení. A já říkám, že kdyby ta paní to nezaplatila těch 279 tisíc, tak bychom je pravděpodobně prominuli. Je to tak. Si tomu rozumím dobře. Ano. Já jenom bych chtěl vědět, jako v čem je tenhle ten případ jiný, v tom, že ta paní už je jako zaplatila. Jo, my jsme tady to jsou na každém zastupitelstvu řešíme jednotky za celou dobu našeho, co jsme tady, jsme stejným způsobem rozhodli desítky.
Ano, neprominuli jsme nikomu nic, kdo nezaplatil ten původní dluh, kdo nezaplatil všechny náklady exekutora, kdo nezaplatil všechny právníky, ale potom jsme právě z důvodu toho, že ty poplatky byly, nebo ty, to příslušenství bylo jako neuměrný, tak proto jsme jim odpustili a mi tohle přijde jenom jako úplně stejný příběh. Ta paní v podstatě zaplatila dlužnou částku, zaplatila soudní poplatky, zaplatila náklady na právní zastoupení, zaplatila náklady exekutora. V podstatě mít to příslušenství, jako, protože prostě už jako zaplatila, že co peklo schvátí, už nenavrátí, tak jestli je to jakoby touhle logikou, nebo jestli to má nějaký jiný důvod, já mu jenom nerozumím. Paní si zaplatila, nepožádala, že požádala se u toho druhého důvodu, to je jediný rozdíl. Důvod je, že ona si v podstatě nepožádala, zaplatila. A omluvila se za to, psala, že si dostala to rozhodnutí až později do ruky. Na konci toho dopisu ručně psané napsala, že se omlouvá, že to nevšimla toho usnesení. Já to v zásadě jenom zopakuju. Je to tak, jak to říkáte, pane kolego, a vlastně na to se Jirka ptal, jestli ta situace není analogická k tomu, co jsme tady mnohokrát teda odpustili. A se zdá, že bychom měli bez té informace, že to už zaplatila, ten její profil, její osud, její přístup na papíru, tak nám přijde, že je to typický případ pro to odpuštění, tak jak to tady jsme opakovaně dělali. Jenom dotaz na paní Popolku a to usnesení zastupitelstva, které nemám teď z paměti, v hlavě 063.16, to bylo o čem? Takže my to už po druhé tady máme, to samé. Opakovaná žádost, paní podala opakovanou žádost, aby jsme to... Proč jsme tedy rozhodli, když teď najednou všichni tedy... Já jsem dostal základ sociální péče. Ten technická. Ano. A volič. Já vím, že řada z nás hlasovala i v tom prvním případě pro to, abychom skutečně tady tu částku paní vrátili, když si nepožádala. A v bodě 14 budeme odpouštět, protože pan Platko zemřel, 56 143 Kč. To bude píše prostě. A nezaplatí nic, jo? Jasně. Takže jenom tady chci říct, že tady... Takže já bych chtěl říct, že podporujeme ten návrh, který tady padl po diskuzi, a že jsme celá konzistentní, protože v prvním případě jsme byli pro to, aby se takto postupovalo. Děkuji. No, jenom připomínám, že jsme paní 550 tisíc již odpustili. Půl milionu jsme už odpustili. Takže ne, že my jsme byli asociální. Ano, to všem říká. Z místa. Já bych doporučil, abyste se podívali na příjem té paní. Protože ona to, co zaplatila, nezaplatila ze svého, zaplatil to její druh, ve kterým teď momentálně žije, který s tím nemá vůbec nic společného. Ona sice s tím životním bytem taky ne, ale to je druhá věc. Ale ta ženská má příjem asi 4000 Kč. Nevím to přesně, ale tak nějak to je. Ano, teda místa jenom tam nesouhlasí ty sumy, protože poplatky s prodlením 279 a ona žádá 288 nebo... Já nemám chuť ani v podstatě si nečiním prvostek posuzovat ničí sociální situaci. A je mi to opravdu jedno, jestli to zaplatil jí druh, manžel, nebo mě to jedno. Já jenom říkám, že v podstatě jsme tady v několika desítkách případů rozhodli v podstatě jakoby jinak. A já jenom jako bych chtěl, abychom jakoby pokud možno teda měřili jako všem stejným metrem. A jestli to, že už někdo je zaplatil a my mu je proto nechce
chcem vrátit, že už nám to zaplatil, pro mě to jako je jako důvod, ale já jenom, jestli prostě je tohle to důvod, já teď ani nevím, já si zpětně nevybavím, kolika tady byl nějaký případ, že jsme někomu posledně někdo ty poplatky zaplatil a proto jsme mu je nevraceli. Já nevím, ale vím, že prostě ve všech případech, které tady jsou, tak v podstatě, když zaplatí všechno ostatní, tak jim ty úroky z prodlení jako odpouštíme. Jo, a jako jestli jim tak nechceme odpustit, pro mě jediný jako důvod je ten, že už nám je zaplatila a že prostě nechceme jako vrátit, ale kdyby ta paní přišla předtím, než je v podstatě zaplatila, tak bychom ji s vysokou mírou pravděpodobnosti jako vrátili, protože jsme to takhle vrátili, že? Odpustili, jo, mám se odpustit. Ne, prostě zaplatila, nepožádala se, ano. Dámy a pánové, já bych jenom chtěl z toho technického pohledu upozornit na jednu věc. Za prvé, vlastně vytváří, bychom mohli v úvodovkách vytvořit precedent, který by se zpětnou platností v podstatě šel za všema rozhodnutíma, které jsme udělali jako v minulosti. A druhá věc je, že samozřejmě s tím by jako souvisela rozpočtová změna, protože z paměti neznám rozpočtové kapitolu, která by sanovala prostě nějaký peníze z prostředků města, či fyzické osoby a tak dále. Já jenom, my jsme si uvědomili, že někdy jako, řekněme, dobrá vůle a dobrý čin může mít i takový pozadí, který potom by nás mohlo překvapit. Já jsem měl zde otázku na pana Žena Rudase, já si nejsem úplně jistý, že jenom takhle, že si to můžeme, já neznám tě, protože takhle jsme to ještě nikdy nedělali, jestli vůbec takhle jde jako. My jsme měli rozpočtu, Vysvětlili, já jsem to pochopil. V podstatě nemůžeme udělat precedens, protože všichni, kteří už nám ty poplatky zaplatili, tak by si mohli požádat o to a stejnou logiku bychom měli vracet. To je pro mě důvod, prostě proč to neudělat. Já jsem jenom se na toho důvodu chtěl dopídit, protože jsem se ho nevyčet z té zprávy, protože mnoho lidí, nestalo se, že bychom někomu vraceli poplatky z prodlení, ale mnoho lidí nám ty poplatky z prodlení zaplatilo a my teď z logiky toho by se mohli žádat a chtít to zpátky. Je to pro mě prostě důvod, proč prostě jako rozumím tomu, ale jako chápu, že si tady nemůžeme vytvořit precedent, aby teď všichni lidi, kteří nám zaplatili řádně poplatky z prodlení, si žádali po jejich v podstatě zpětné prominutí a v podstatě vrácení. Jako rozumím tomu, já jsem jenom nechápal, kde je prostě ten důvod, prostě proč to jako nenašel jsem to důvodní zprávy, ale ano, pro mě to je důvod, protože vytvořit si precedent, aby jsme vraceli v podstatě všem, když zaplacení poplatky městu je podle mě opravdu problematický. Pane Žilivrát. Já teda nebudu rozpočtově, protože tady nemá rozpočtovou skladbu, jestli na to něco vůbec pamatuje. Samozřejmě asi nějaká varianta by se pravděpodobně našla, ale úplně obráceně. Já si myslím, že to je spíš problém právní prostě, že by asi, pokud se bude rozhodovat, tak jsou to v podstatě peníze, které jsme přijali, ale je teď v podstatě budete schvalovat, že budeme vracet. To by byl asi ten rozhodující okamžik, ve kterém by se měl asi vyjádřit právník, jestli teda, protože hádáme se o ocenění pozemků při prodeji pozemků. A já si myslím, že tohle je ten hlavní pohled, který by asi měl být zvážen. Na to já teda osobně nemůžu dneska odpovědět a myslím si, že by to mělo být část toho správně. Myslím, takže se hovíš ten svůj podívat. A moje technická tedy zní, jestli nemůžeme odložit tento bod do příště s názorem právníka, podívat se na to ještě jednou, jestli na které by byly negativní právní důsledky případné. Je to možné nebo ne? Rozhodnutí je více politické, než je ideální, ale více politické. Tam právník neumí politicky poradit, ten nám umí říct, jestli nám něco hrozí. Dobrá. Ale jestli by nám to potom museli ty ostatní vracet, no, tak asi by mělo by to logiku, že bychom to měli vrátit, když jsme tak rozhodli. Ale já myslím, že už asi nedojdeme k lepšímu než hlasování. Návrh je, protinávrh je, že
že zastupitelstvo, no tomu to tady není tak ani formulované. Ano, paní předsedkyně. Takže magistr Žák, protinávrh. Zastupitelstvo města Teplice rozhodlo vrátit poplatky z prodlení z dlužného nájemného ve výši 279 603 koruny 82 haléřů. A o tom budeme pozměnce hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Takže a po novém nastavení budeme hlasovat o návrhu usnesení, jak je to znamená trvá. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? A jsme u bodu 14, a to je pan Pavlíček, je to Tibor Vlaku, který zemřel, takže budeme hlasovat, žádné protinávrhy nemohou. A já děkuji. Chtěl jsem udělat přestávku, ale ta vedoucí byla rychlejší. No, to jsou dva, dobře, dobře. Takže bod 15, dodatek příloze zřizovací listiny, mateřská škola, tak bude jednoduchý. Došlo k technickému zhodnocení oboru mateřských škol a je má někdo připomínku jiný návrh, není tomu tak bude mít na celosovat, to je pro, kdo je pro, kdo je pro, kdo je a jsme u bodu 16, což je návrh na přidělení dotace podle pravidel pro uvolňování dotací. Prosím, paní vedoucí. Podali jste žádost organizace From North na opakovanou hudební produkci, hudební festival, který už tady byl realizován v loňském roce. Žádají částku 200 tisíc, další je Evropská hudební akademie, opět záležitost, se kterou má už množstvo zkušenosti, žádají o dotaci na inscenace operní ve výši 80 tisíc a poslední je nově sdružení hasičů, které žádá o dotaci na oslavy svého 150. výročí vzniku hasičského sboru. Žádají to částku 120 tisíc korun. Město, rada města doporučila. Děkuji. Přihlášený pan Souček má slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dobré odpoledne, veřejnosti. Já mám jednoduchý protinávrh. Myslím si, že tak, jak přistupujeme k těm předchozím žadatelům, dáváme jí celou částku, o kterou si žádají. Mimo to ty částky třeba v případě Nord Attack dělá téměř 90% jejich celkových nákladů asi, nebo 100% dokonce tady píšou. Tak si myslím, že je férové dát i hasičům, který myslím, že je potřebná organizace, dát taky celou částku, o kterou si požádali, když těch 120 tisíc, nikoli 100 tisíc. Já myslím, že 20 tisíc nás opravdu nezachrání, že tady máme napsáno, že tím uspoříme. Já si myslím, že by bylo férové teda tím, že no, ale dáváme jenom 100, to je to, co tady říkám. Oni si žádali o 120 a dostávají jenom 100 doporučení. Ostatní si požádali o to, co dostali, tak celou částku. Dostali bychom to nekrátili, nevím proč. Ostatní jsme nekrátili. V tom případě buď musíme všem krátit, anebo můj protinávrh tedy bude, aby jsme dali ty hasičům 120 tisíc, tedy celou částku, kterou si oni požádali. Děkuji. Zaznamenal jsem další podlažený pan Bohlíček, má slovo. Budu opakovat to, co tady říkal kolega, a všechny mluví,
ale myslím si, že pokud někoho skutečně potřebujeme, pokud někdo skutečně řeší nějaké problémy, které máme, skutečné problémy, nezdáme, tak jsou to hasiči. A jestliže žádají o částku, která je podstatně menší, než by potřebovali, celkové předpokladané náklady akce jsou 228 tisíc, oni si požádali pouze o 120, takže bychom měli vyhovět. Protože jestli někdo tady dělá pro ostatní občany, pro všechny ostatní občany, ať už mají hudební sluch, nebo jsou sportovního založení, prostě pro všechny, tak jsou to právě hasiči. Čili Združení hasičů, Okresní združení hasičů by mělo dostat, tak jako ostatní dva žadatelé, plnou částku požadovanou. Děkuji. Děkuji, pan Benda. Rád bych tady vstupoval agenturu pro uvádění věcí na pravou jinou. Ale je to asi tak, že opravdu na hasiče nezapomínáme. Já nebudu mít problém s tím zvednout pro trochu, ale hasiči žádají v mnoha kapitolách během roku a rada rozhoduje a většinou vlastně jim dá, říkáme si to dobře nebo špatně, to soudí každý radní, dáme jim vždycky to, co si řeknou. Jo. Takže tady není o to jako nějak oškubat nebo tak, ale prostě je to na stole. Vědu, protinávrh, nemám s tím problém, ale jenom, aby tady nevznikl dojem, že jako asi, že jsou chudinky a že jako, že jak si jsou nám asi nesympatický, vůbec to nevím. Bohužel nemáme teď to číslo, ale by asi bylo moc rychlý, aby jsme ho, ale je, to číslo je dostatečně vysoké, nicméně, vzhledem k tomu, že hasičárny jsou potenciálními kuřárnami po příštím letnu, tak já jsem taky teda nemám žádný problém. Takže ale teď jenom, aby jsme to odúřadovali správně. Já bych navrhnul, aby jsme hlasovali o tom protinávrhu, to je vlastně zvýšení o těch 20 tisíc. A pokud projde, tak potom, nebo možná návrh komise, aby jsme se vypořádali s celým tím usnesením. Ano, takže návrh usnesení zůstal by od 1, přidala by se odrážka 3, aby se doplnil znění Združení hasičů Okresního sdružení hasičů, které by se přispěvek na akci oslavy 155 120 tisíc. Potom bychom tedy zrušili bod 2 a přičíslovali bychom bod 3 na bod 2 a bod 4 by byl bod 3. V bodě 1 rozhodujeme o vždycky. Já nechci právě obnovat, ale jestli to bylo úplně jednodušší, jako že bychom odhlasovali bod 1, který není problém, a potom hlasovali o tom bodě 2 prostě na 120 tisíc a dosáhneme téhož bez složitýho vypisování. Co jsem si řekl? No, z důvodu, aby bylo možné vyhovět. V tom případě by se musela vypustit ta věta. Tam by se vypustila ta věta z důvodu, samozřejmě. A podmíněna. Čili pro návrhu komisi vypustíme větu z důvodu, aby bylo možné, ta by nebyla. A hlasovali bychom o bodě 1 a potom o bodě 2 s tím, že to bude 120, bylo to 120 tisíc korun. Souhlas takto. Takže hlasujeme o bodě 1, rozhodlo, to jsou ty předchozí body. Pozměňovce, kdo je pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? A teď hlasujeme, to znění ale musí být podobné, v tom bodě 1 rozhodlo o poskytnutí dotace ve výši 120 tisíc korun. Děkujeme, že nás umíte ho napsat tak, jak je to správně. Ano, děkuji, takže budeme poznat hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? A jsme u bodu 17, návrh cyklostezky kontrasy, už jsem už ano. Ano, stávka správně, vyhlašuje přestávku. Děkuji za pozornost. Děkuji za pozornost.